důležité je říct si, že každý člověk má hodnotu jako taková lidská bytost bez ohledu na to, jaké podává výkony. Já se vás zeptám, když se zeptám na slovo sebepoškozování. Co to ve vás, ještě když si podíváte ten slide, co to ve vás vyvolává? Co byste řekli sebepoškozování? Nějaký prostě přetlak, že se nevím sám, nevím jak dál, potřebuji to nějak psychicky řešit, volám prostě o pomoc. Volám o pomoc, určitě. Napadá vás ještě něco? Pozornost, napadá zoufalství, ten člověk asi. Zoufalství. Určitě, co ještě? Že na sebe chce jakoby upozornit nějakým způsobem. A myslíte, že chce upozornit na co? Že se něco děje. Že se něco děje a že asi taky potřebuje jako pomoc a že si to třeba neumí říct nějakým jiným způsobem, než tím, kterým to dělá. Tak, takže jsou zatím úzkosti, bolesti, strach, vnitřní bolest. Tak, proč to děti dělají? Protože to funguje, jednoduše. Odpovídá to nějaké potřebě v ten daný moment a udělá to nějaké, jakože hned tu změnu. Když je třeba běžně člověk nervózní, jak to třeba vy řešíte, nebo jste pod nějakým tlakem? Máte nějaký tip, jak to třeba řešíte vy, jako už teda dospělí? Přesně, čokoláda, ano, určitě si dáte čokoládu, někdo třeba naopak nejvíc, nebo třeba kafe, jo, kafe, povídejte? Vybrečíte se, jasně, to je taky dobrý, jasně, ty emoce z sebe dostat ven, rozumně. Já jsem to ráda hodně zpracovala, já jsem to vždycky jako vydřela, vypotila. Takže když jste v nějaký tenzi, tak to si vyvstáte. Jo. Tak jsem přešla na sladký. Krásný. Možná profutuju. Že to pomáhá i nakupování. No, já bych řekla, že je to takhle všechno vypadá, že to je jako v normě, jo? A je ta čokoláda a jestli prostě večer, když to není v přežitý práci, tak si dáme jako skleničku, tak je to fajn. No ale právě některé ty děti, které to neumí, je spíš jako o to, že opravdu dřív mnohem víc času trávili venku. Takže oni ze sebe dostávali právě ty emoce, ten tlak za ten den. A dneska vidíte si sami, jak to je u vašich dětí. Přijdou domů, dělají jaktovku a jdou ven, jdou si hrát, budou někam, mají kroužky, ale docela dost těch dětí sklouzne na tabletu, na počítač a celou dobu vlastně tam jsou staženy do těch sítí a do úplně jiného světa. Takže potom ty emoce mají jakoby v sobě. A my třeba máme doma, tak máme doma boxovací pytel, jo, vyloženě. A opravdu to dítě, když nějakou emoci, kterou nebude zpracovat, tak říkám, když je to jako do prášku a takhle nějakým způsobem, tak ať to ventiluje do toho pytle, jo? Že něco ho naštvalo a něco má maminka ho naštvala, on si tam dal takového ještě plišáčka, jo, a to toho prostě uší, ale on se uvolní. On se uvolní a to je právě jedna z těch možností, aby nedělal nic jiného, což je třeba jako to říznutí, to sebepoškozování. Samozřejmě z velkého úhlu pohledu děti ví, že to je špatně. Proč se tedy děti sebepoškozují? Je to nějaký způsob uklidnění. Někdo to bere jako očistu, kontrola nad svým vlastním tělem a narození pocitu otupělosti. No to není tak, jako že oni by se chtěli za sebe vraždit, ale jak se zříznou a teď oni zjistí, že najednou postupně přichází nějaká příjemná potom ta reakce s tím pnutím, tak na tom sebepoškozování vzniká nějaká závislost, že mu přijde nějaká ta úleva, takže to potom se z toho dostává znovu a znovu. Tak, jak funguje náš